beautiful BUACHAILLE ETIVE MOR is my favorite mountain of Scotland. Looking on northeast face from certain angle, you can admire impressive, perfect symmetrical triangle. I've done quite a few great adventures in the face and always promised myself that one day I come back with my kids and we will try to climb curved ridge. The easiest way through the face, but still a big challenge for our family team. I knew our chance to climb it would be only in perfect summer day with no snow, ice or strong wind. Ještě ne. Mám tě rád, slečna klaunová. Silly. Máš v očích směch, co ti druhý nechápu. A je tam. A čipsy ve vodě. No já jsem to viděla. A já mám pád natočený. Ale Jonoslav Jonek to nevzdává. Hip. Skotsko vám nedá nic zadarmo, takže když je hezký den letní, tak lítají malé muchničky midges. A proto jsme opatřeni těmito síťkami. A problém je, když se stále děti pchají těmi svými macičkami Haribo, tak si to musí spát až takhle. Takhle spod trička, spodem, pod síťkou do pusy, že jo, zmrďouch. Smell them now, Dad. Oh, a little bit more, please. And now smell it, Dad. No, it needs a bit more, I'm sure. A little bit more, please. Come on, open your mouth high. Go.
Máme paprikové klobásy. Jonáš si po každém soustě dává doušek vody. Kýdač. Máš. Všetko toto urobil. Prase. Perfektní. Jinak to nepůjde, nožičkami musíš. Tak, super. Dobrý. Perfektní, jo. Super. Dobře si to dal. Dobrý. Hej, si sedni, hej. Super. Super.
Ahoj. Vedeme si dobře. Já nevím, to co vytáhnu, to vytáhnu. Dopusť si a jdi. Dobré, tak nemáš nic. Já nemám vajíčka už. Watch music. Watch. This girl is. Tak můžeš. Ty jsi nekoukala, kde jsem lez zase, viď? Jste v pohodě. Bože, co to bylo za skok? Super. Aha. Jonas, climbing. Tam vylezeš. Nezlosti se. Ještě. Tak ano, tam. Florian, on bile. A teď přímo hore. A co? On zatvorí oči a on chce být cool. Jonáš leze se zatvorenýma očima. Cool. In front of all the viewers that watch this, he wants to be cool in front of them. So he closes his eyes while he climbs. The destroyer is coming. Dobrý? Pojď vedle Luisy. Pojď. Perfektní, Jojáko. Tam si daj ruku. Aha. Kurv, trič, krux. Za difficult. Nedrž to, lano. Výborně, Jonoslav Jonek.
Těžký? Jo? Dobrý. Nemusíš jít dát nahoru už tu nohu, až nahoru. Tak, dobrý. Hezky, to je akrobat. Výborně, Jonoslav. Nejtěžší úsek, perfektní, jojo. High five. Tak můžeš. Ahoj, Luisa. Luisa, Luisa. Bez jakýchkoliv problémů. Já jsem Luisa a... Tam jdeme. Jašiš. Eskokan. Restaurant a koupání. Crowberry Tower. Gratuluju. Ještě není vrchol. Tam je vrchol. Co hovorí tento zmrďouch? Tam je cukrík. Ten jede na cukríky iba. Čelem ke skále, hej? Pojď se. Nohama jojo. Straight up. Anywhere.
Konečně. Ještě tam na vrchol, ne? Za tu hromadu šutru. Ježiš, nazdar. Kde bychom na Čechy nenarazili? To bude super. Gratuluju. Musím. Musinku. Yes, we are up on the very top. Now it's gonna be only downhill. Teď to bude už jenom dolů. Dobré. Daddy, look, he's gone. That's your one.